spolupráci s Kysuckým muzeem v Čáci a smyslem toho měla být výměna zkušeností, výměna muzejních předmětů, současně taky další záležitosti, které umožňují oběma stranám získat jakousi technickou podporu pro elektronickou databázi. Děkujeme velmi pěkně za slovo. Vážené dámy a vážení páni, v mene Kysuckého muzea vás taktiež vítam na pôde Kysuckého muzea mesta Ostravy. Dnes sme sa tu zišli na zaujímavom podujatí Deň svätého Floriána, ktorý sme spoločnými silami Hasičským záchranným zborom Moravskoslezského kraje ako našim hlavným cezhraničným partnerom a spoluprácu s Hasičským muzeom mesta Ostravy spoločne pripravili. Jednotko, ohni zmar!